Dobrý den, vítejte na stránkách Forex Plus. Jmenuji se Kerkeš a jsem obchodník na Forexových trzích. Chtěl bych vám vysvětlit tenhle automat, který vidíme před sebou. Už z prvního pohledu je to jednoduchý software s velice přehlednými vstupy. Tenhle automat je patentovaný, to znamená, že je jedinečný, má patentované i jednotlivé funkce, které vidíme ve vrchních lištách v těchto modulech. A to znamená, že v podstatě neměli byste tyto možnosti najít na žádných jiných platformách, a když jo, tak jsou kopírované z tohoto automatu. Výhoda tohoto automatu, že to je v podstatě Forexové Lego, které si sami skládáte. To znamená, že když si ho bezplatně stáhnete z těchto stránek, které máme tu uvedeny, když si to stáhnete v této download sekci, kde jedinou podmínkou je přihlásit se, tak se v podstatě dostanete k automatu, který není černou skřínkou, ale který se postupně učíte ovládat, nastavovat, a vzhledem k tomu, že to má i hned demo verzi, s kterou můžete pracovat, anebo si všechno můžete zkoušet na simulátoru, do kterého se přepnete. Takže všechno máte v jednom softwaru bezplatně. Stejně můžete přejít na živý účet. Potom je, jak zvládnete to základní obchodování bez nějakých smluv, bez nějakých podmínek, přejdete na to živé obchodování. A ve vrchní liště máme označení tohoto automatu, je to 4X Many Machine, verze 3.01. Tato verze je počítačová, jak jsem říkal, stáhnete ji z této stránky, ale předtím ještě je důležité, abyste si stáhli tenhle navigátor, který je potřebný k obchodování, a potom už verzi počítačovou, anebo další verze je internetová. U této verze vůbec nepotřebujete být připojeni na internet, nastavíte si základní obchodování své a můžete se kdekoliv na světě připojit a pokračovat tomhle obchodování. To je velký význam této verze. Mozkem tohoto softwaru je Harvester, je to Combine, to znamená, že žne úrodu. Harvester má možnost vytvářet množství obchodů podle toho, jak si přejeme. V této části si vlastně nastavíme všechny ty funkce, s kterými chceme obchodovat. Je tu velké množství možností, jakým způsobem ty obchody otvírat, zabezpečovat, zavírat. O tom všem budeme mluvit ještě v dalších sekcích. Potom důležité spojení máme s brokerem, to je modul broker. V této části máme všechny obchody, které máme otevřené u brokera, které broker vidí. Ale tenhle automat má ještě další modul, to je Open Deals. V tomto modulu manažujeme všechny své obchody. A zvláštností tohoto automatu je třeba i to, že on neeviduje jenom otevřené obchody, ale i uzavřené obchody, které se ještě nedostaly do Closed Deals, to znamená dalšího modulu, kde už máme všechny uzavřené obchody. V tomto modulu totiž obchody, které se uzavřely nebo spárovaly u brokera, se dostávají do tohoto modulu a automat s nima pořád počítá jako se ztrátovými obchody. A když tu máme v tomto modulu třeba nastavené nějaké společné uzavírání buď všech měnových párů zisku, anebo jednotlivých měnových párů zisku, tak vlastně uzavře všechny obchody a my v konečném důsledku, konečném součtu jsme v zisku. Ten zisk se potom vlastně projeví u brokera, který je potom překvapený, jakým způsobem se to dostalo. Ale je to záměr, aby broker
neviděl určité obchodování, které tu provádíme. Další velice zajímavý modul a důležitý je Trends modul. To je vlastně modul založený na technických indikátorech, kde několik technických indikátorů vytváří šípky zelenou, červenou anebo neutrální. Technické indikátory jsou tajemstvím této firmy, takže vidíme jenom šípky, ale tyto šípky třeba jenom v tomto řadě by potřebovali 12 obrazovek, aby jsme je mohli nějakým způsobem ty technické indikátory vidět. Tyto šípky můžeme různě kombinovat, tak, že na základě toho, že třeba máme 3 šípky červené, denní graf, 180 minutový, 5-minutový graf, tak se nám otvírají obchody, ale můžeme to nastavit různě podle sebe. Máme i další možnosti technických indikátorů, je to v modulu TS Matrix, kde máme tento Basic Trends, to je vlastně modul, který jsme si před chvíli ukázali, ale potom tu máme další možnosti technických indikátorů, které můžeme už různě podle sebe využívat. Takže v této spodní části máme takové ty technické nastavení, a potom server, kde sledujeme své napojení na internet. A potom ještě tu máme manual deals, kterým vlastně můžeme ihned vstoupit do obchodu marketem nebo limitem. Můžeme si nastavit deal formulu, to znamená kolik lotů, jakým způsobem zabezpečíme, jaké trailingy, limit, jaké stopky. Toto všechno tu můžeme velice rychle nastavit a vstoupit do obchodu v tomto modulu Manual Deals. To znamená, že nemusíme třeba využívat tento modul Harvester. Objednávky máme v modulu Working Orders, kde vlastně tyto objednávky čekají, přesouvají se nám do brookera, do této spodní části a tu se nám potom realizují. Takže to by bylo taková ta základní informace. Podstatné je pochopit, že tenhle automat je velice variabilní, je to Forexové Lego, můžeme se naučit na demu, zkoušet na simulátoru a tak vlastně vstoupit na živé obchodování velice dobře připraveni, třeba i s mikroloty a s malým účtem. Všechny další části a funkce budeme postupně vysvětlovat, takže budeme rádi, když se na to podíváte.